jsi mi to říkal, ale já jsem to asi zapomněl. No, to je na další povídání. Musí začít něco dělat, na to se nedá dívat. Nejsi tak jednoduchý, Alexi. Lucy, nemluv a přetoď se, pojď, Lucy. Jsem ti říkal, tak si ji ze sebe zhodila. Jo, když jsi tak chytrý, tak mi to pojď laskavě předvést. Poznám, když nejsi v pořádku. Jsi pořád ještě naštvaný. A ty jsi nějaký můj psycholog, nebo co? Prosím tě, nech to. Nestojí to za to. Tohle už nikdy nedělej, já nejsem nějaký dítě.